Není tenhle ten větší za ní. Já si nechám oba. Dobrý, a salátky taky dva, tady bych si dal, jo. Tak. Děkuju, a co je tohleto? Tady. Vejce ne, to máme doma furt, ale tohle vypadá dobře, to jsou jahody. To může být dobrý, že jo, tak prosím vás, tady ta. Děkuju. Tak co to stojí? No, nech si chutná. Budu chut, stej do. Děká. Na kolik? Kolik platí, no? Člověče, 23,50. No, sakra. Když on si taky dává dvojitý porce. No. Makovec, známej hladovec. No ne, já budu sušit dubu, když jsem jednou v Praze, ne? Bodej. No. Máš rek. Dobrý. Braučový rezeň vyprážaný. Sakra, vy to sejrá. Jak to? Jo. No, tohle jaký sejrá? Že jo. Taky sejrá. Tak to nemůže, ale přistává všechno. To si nenechám líbit. Počkej. Aby si mysleli, že když jsme zvenkova, že nás můžou takhle brát u huby. Ale počkej. Já jim to jdu vysvětlit. Co taky jdi to svého vysvětlit. Prostě, my jsme tady poškození celá rodina. Co se stalo? Počkej, já to nevádím, počkej. Co děláš za maléry? Rostal sejra místo výzku, no. No, to je nějaký malér. Jsou. Hrejte, neviděli jste Ančí?